A já jsem Maky a vítám dneska se u Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady Bloxhunt, který jsme ještě u mě, myslím, že nenatáčeli, ale k Vendovi už několikrát. A právě jsem si koupila nový vlasy a jsou úžasný. Máš vlastně podobný jak já tím, že máš mašly. A ta mašla je top. Takový, konečně jsem holka vlastně. A jinak lidi teďka, než jsme čekali, vy jste to sice neviděli, ale dosáhla jsem sem, jo? Dostala jsem se tam. Kecá. Ne, jo, nekecám. Dostala jsem se tam, ale Venda ne, protože co? Lama. Ona to umí, no. A jinak za chvilku, za čtvrt minutky nám začíná hra. Doufám, že Venda mě nechytne a že Maky nedoutě, když budu seeker. Sakra, už mi tady vyhražuje, Adamo. Nechci nic říkat, ale já tě rád chytnu. A je to docela dost vtipný, ti řeknu. Yeah. Ne. Já jsem poprvý seeker. Maky nechci jakoby, říkat, že je začátku. Dost divný, že na obíčkách vůbec totálně nevíš, jako. A tady to dáš v pohodě. Že jo, nějaký, já nevím, asi to taky, nevím, jednodušší. Je ale to hele, hustý, teďka, vy jste už vlastně ve hře, my jsme teprve ještě na lobby. S nějakým týpkem, jak se jmenuje, nevím, od byl něco. Bhop Gamer 819. A už si pro tebe jdu Vendali. Aha, to je Čech! A je to takový zajímavý, jak jsme tady sami, samotinky. Už tam možná jdem? Ale no tak. Vážně tady týpek. A nikoho jsem viděla tamhle. Jo, to taký na prd, že vlastně co? Povídej. Ha, viděla jsem tě, že chodíte pomalu, je to úplně na prd. Ty vám se našla dva. Jdi do háje. To jsi byl ty? Jo. Seš koš, víš to jo? Jako. Marky, no. Sorry. Musela jsi jít mým směrem. Jo. Můžeš se proměnit i v hrnek? Asi jo, co? To je tady. Myslím si, že ve všechno, Maky. Jo. Tak já nevím, že jo. Někdy to třeba nejde. Což je takový naprit. Se chcete předělat na strom a nemůžete. Ty bys chtěla být strom, viď? Ne, teďka ne, ale tyhle ty papelnice jsou nějaký podezřelý. To myslím, že jsou jediný právě pravý. Aha. A takový je. Tady už jsi byl, jo. A jako nic tady není podezřelý. Hele, pánvička hustý. Ten to jsem ani neviděla. Maky, ten tvůj kámoš nehraje? Ne. Zajímavý. Takže jsme vlastně my dva síkři jenom. Jo, ty už jsi takhle vlastně taky síkr. A jo, no, Vendali. Díky. Co budu o tom mluvím? Jo, sorry. By mě zjeklom zajímalo, kam všichni šli, protože já teda nemůžu nikoho najít. No, já taky ne, ale koukám i za ty, za baráky. Je, jsi zabila Adama. Je, ale teďka tam někoho chytil baráku. To byl Adam. Jo, kecej. Si, tak já nevím. Já taky nevím. Takový jako blbá hudba zrovna. Máme dalšího. Ještě jeden nám chybí. No. Židl. Mám ho. Jo, super. Vidíte, když začínám hrát. Já jsme top a vyhráli jsme. Maky si zase moc myslí, ale v pohodě. Ne, pravda. Chceš mě naštvat. Už to udělal. No co, vyhráli jsme a to je důležité. Nesli jsme Venduc, ha? Jako prvního. Ne, druhýho. Napiš druhýho. Dobře. Hrozný, takhle když si musíte ještě. Točíte? No to ti neřeknu, chlapče. Do hajzlu, je to furt nedávám. Ty jsi to zase neudělal, ježišmarja. On tam Venda už ještě ani jednou nedošel, vlastně já už dvakrát. Což je super, protože dostanete vlastně tokeny a můžete si něco koupit, což já jsem si koupila tyhle ty krásné blásky. Škoda, že si nemůžete i jako sehnat jiný v oblečení, což je škoda, ale... No teda, aspoň bys vypadal jinak, no. No. Vlastně jo. A Péťa tady má korunu jako fakt. To je to nejdražší, ne? Asi jo. Já bych se nedivila. Tak teďka uvidíme, kdo to bude dál. Dobrý. Sakra. Škoda, že nejsem.
bych tě hezky našel. Tak třeba tě někdo najde a pak najdeš ty mě. Vážně jsem teďka úplně odlítla. Koukám. Tak já jdu vedle Maky. Proč jdeš vedle mě? Abych věděl, co budeš, a já budu to samý, co ty. Ne, tak to je ale sviňácký. Ještě vedle mě. Tyve, proč nemůžeš být i shooter třeba? Jde tam vyskočit. Jde a jde to i vejš. Oh, ono to jde úplně až nahoru. Hustý. Jsem úplně nahoře. To fakt? Jo. Ne, že mě prozradíš. Počkej, já jdu taky někam skákat. Když říkáš, že to jde. Tam fakt taky skáčou ty lampy. No tady to jsme váli, to nás rychle najde. Kde máme Seekera? Tady. Trošku jsem zalezla, ať nejsem vidět. Ne, že mě prozradíš, Václave. A co já bych tě furt měl prozrazovat? No tak co my víme. Já ani nevím, kam jsi šla. Já tady už mám totiž jednoho toho. Já taky tady mám jednoho. Do prdele, já spadla. Taky to sprostá Maky. A já nemůžu skákat. Mně nejde skákat. No, to není moc dobrý. Do prčic. A co seš vůbec, hrnek? Nebo lampa? Mně se to podle mě nějak seklo, protože nemůžu ani pomalu chodit. A divný. Mně se to seklo, lidi. No nevadí, tak budem za tím a doufám, budem doufat. Za stromem. Přesně za stromem. Za s tím. A budem doufat, že nás nikdo nenajde. Dobře, já tě už teďko vidím. Chceš lampa? Se předělal? Ne, no. Tamhle běžíš. Ne. Jsi lampa? Já jsem lampa a jsem na stromě úplně nahoře, vidíš mě? Jo, vidím. Vidíš, mě nejde skákat. A možná, že nemáš energii, Vaky. Mám. A co bych s ní dělala? Já nevím. Já nemůžu ani chodit, jako. Já si to pokaz... A nebo možná buglá postava, jakoby v tom předmětu. No asi jo. Prostě buď schovaná, je to. Třeba no to se ti řekne schovaná, vždyť se vidět ze všech stran. Třeba si nikdo nevšimne toho, že... Přece že tam jenom, je hrnek. Přece jenom je úplně normální mít hrnek jednak, vlase. Jo no. Pohozenej. Asi tak, ale zatím Seekerové jsou nějaký blbí. No, to... Přijde a furt tam je jeden, dva, jeden, dva, jeden, dva. Tak jsou to dementi, no co bys chtěla. A tady se nedá zabíjet, ne? Jako Seeker. Myslím si, že ne, ne. Nedá. No, tak co dělá? Nevím. Ale je úplně na druhé straně, tak to, že možná asi dáme. Ani nevím, kde je Seeker. Nevíš, kde je Seeker? Ale nevidím. Kdo je ta lahev? Na stromě. A vyžu. Já. Kdo? No jo, no. Lahev na stromě. A ty nesiš lahev. No on myslí jako lampu. No, tak to nenapsal. On tak jako to sem, já. Lucerna na stromě, ano, Adame. Já být lucerna na stromě? Co? No to je jedno, nebudem to řešit. A furt je jeden Seeker. A tady furt jako běhá jeden hrnek. A už jsme to vlastně dokončili, takže jsme běhali. Tohle byla nějaká easy hra. Ale nevadí, jo, vlastně tady tady zase běžely další dvě lampy. Super. Věď, Vendo. Ano. Ano, ano, ano. Hele, jsem nějaký dobrý. No, co? Vypadal jsem divně. Vypadal jsi divně. Čekej, jak musíš vypadat tak, aby si vypadal divně? Jako já. Dobře. To je logicky, ne? No, dobře. Že já jsem divnej, ne? Jo, to je pravda. No tak vidíš. Ježíš Mara, on do mě schodil. No to určitě. A já jsem byl příkat. Ty mi jako nevěříš. Pardon. Dobře. Takový to. Vem to stříhat. Ne. Já, bože. Ještě krásný čtvrt hodinky musíme počkat a já hodinky. Se zatím tím napiju. Čtvrt minutky. Co jsem řekla? Čtvrt hodinky? Jo. Tak lidi, 15 minut, teďko tady dáme černou obrazovku, protože Maky řekla, že musíte čekat 4 hodinky. Ne, dobrý, jak nedáme. Tak jo, co myslíš, co budeš? Myslím si, že budu modrý.
Ahoj, Maki. Já tady nejsem. Ale seš. A máme pirátskou lodičku, ta je malinká. Ta je úplně naho. Hobby. A je malá. To bude zábava. Tak Maki, povídej. No? Ale co mám povídat? No, něco povídej. Dobře, tak jak se lidi máte, jak se máš ty, Vendo? Ne, máš mluvit něco k tomu, jak se schováváš. Jo, aha, tak jo, počkej, teďka okolo mě běží jedna lampa. Je, ty se krásně schovaly, vidím dvě lampy. Já si myslím, že Maki bude dělová koule. Dělová koule, ne, to nejsem. Ne, ne. Tak budeš lampa. Nejsem ale lampa. Jedna, tak pojď. Je, tamhle vás vidím takhle v dálce, to je tak krásný. Jo. Červený blesk jsem viděla. Bleska McQueena jsi viděla? Jestli se jmenuješ McQueen, tak jo. Tady nic. Tady je schovaná koule, no tak tu si vemem. A je strašně divný slyšet ten zvuk, jak jste úplně blízko. Tak zhebne? Dobrý. Už máme 5 cíkrů, Maki? Ty kráso! My jdeme jak svin, ti řeknu. To je mrtka, pardon. Dementní Adam! Takže Maki je mrtvá. Jo, zabiju tady rovnou toho člověka, který tady byl se mnou. Je, to nějaká krabice bugnutá. Dobře, už jsem dva. Ty, tak to máme easy jak svin. No, ale vůbec nevím, kde teda bych měla hledat. No já teda taky. Ale tady běží jeden. Mu naběhnu, co, už je mrtvý. Takže už jenom jeden. Jo. Ale kdo to je? Podle mě bude nějaká dělová kula. Nebo ne? Dělová kula? Ano. A byl, já nevím, jestli jsme byli v té kapitánské kajutě, jdem se kouknout. Dobře. Tam myslím, že já jsem nebyl. Nebo ještě tady. Ale tady strašně moc dělových koulí. Je, ale většina z nich tam je jako normálně defaultně, což je divný. No. Ono je napad, že když se trefíš, tak oni vyskočí, že jo? Jo. Ještě minutu máme na to, to dáme. Co to je ta krabice? Hej. Najděte ho. Já nemůžu klikat, halo. Jo, já už neměla klikání, prčic. Je to vrátilo, tak snad doufám, že to najdete. ty jsi v lobby už, jo? Už jsem v lobby. Máme to! A super! Ještě ta hudba k tomu. To bylo easy. Ok, já si myslím, že tady jsme to mohli ukončit. Krásné tři hry. Ano. A byla jsem seeker, jo? Já taky. A doufám, že se vám to líbilo. S Vendou si to určitě zahrajeme, možná i někdy k němu opět, nebo i ke mně, podle toho, jak se vám to bude líbit. A uvidíme se dalšího videjka, takže se mějte krásně. A čus! Čus!